Degenerace, náhle se zbouzící. Degenerace, do očí bušící. Degenerace, pronikající každou vteřinou. Degenerace, prach, co stanou se mršinou. Degenerace našich vztahů. Degenerace šílených stavů. Degenerace jednoduchosti života. Degenerace pojmu nicota. Degenerace milování i spaní. Degenerace blití i sraní. Degenerace veškerý krásy. Degenerace celýho člověka. Degenerace nezbývá žádná útěcha. Degenerace sami jsme zdegenerovaní. Degenerace myšlení máme po svým zdeformovaný. Degenerace symbol degenerace to jsme my. Degenerace uskutečňujem svoje sny bláznivý.